Ale si ke mně dovolovat nebudeš. Co si o sobě vůbec myslíš? Hele, já si toho o sobě tolik nemyslím, ale o tobě mám naprosto jasno. Jsi sebestředný parchant, Kamila, já jsem strašně ráda, že jsem se tě zbavila. Kde mě fackovat nebudeš? Co na mě sám? Co to dbáš, Kamila? To mám zase vyhodit? Co se to pleteš, ty feťáku? Padně, to je zavolat policajty. Jsi v pohodě? Promiň, promiň. Jo, já jsem teda jenom fakt nečekala, že mi ji natáhne. Ty bláho, ale ráno má slušno. A nechceš zavolat sanitku? Kdyby si ho chtěla žalovat, tak se ti to bude hodit. A my ti to dosvědčíme. Ne. Já se ho chci zbavit a kdybych ho žalovala, tak ten jeho hnusný ksicht budu muset vídat ještě dlouho. Nechceš na to trochu ledu? Ať ti to nenateče. Asi jo. Tak se pojď posadit. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.